Až budete drandit na svých instruktorech Pilates, abyste ve svém životě zaplnili prázdnotu, uvidíme, kdo se bude smát. Máma tady vyrůstala. V tom domě na kopci. Počkat, v domě duchu? Tvoje máma je Lydia Dýcová. Bohužel. Ta je legenda. Živí. Mrtví. Mohou žít vedle sebe? Teď mám šanci. Duchové neexistují. Těm kravinám věří jen naivkové. Nemůžu uvěřit, že to dělám. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice! Potřebuju pomoc zachránit dceru. Ale jak mám vědět, že dodržíš svý slovo? Přísahám na svou mrtvou matku. Babe, hlídejte to s klukama, ať nikdo neprojde. Nástup! Nebe zlato. Od Tima Bartna. Poznáváš tu kočku? Tuhle buchtu jsem v životě neviděl. Ani po něm. Uděláme to? Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Scháněj mě nahoře. Babe, vem to za mě. Vyklopte to. Kdo chce začít? No dobře, tak já. No, jdu do toho ochotně. Tyjo, záhrobí je dost divný. Vás jsem viděl ve svém snu. Jsem spíš tím do nočních můr. Střetnout se s neznámem. Přemoc své obavy. Není nic těžšího. Beetlejuice! A do pr... Beetlejuice, Beetlejuice. Děkuji vám všem, že jste si udělali čas, ale teď bychom potřebovali trochu soukromí. Show začíná v září pouze v kinech.